doměřeno nic! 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 Jo, mě trefil. Ach jo. Ty ho vyžereš. Vole, já si vyžeru ráno od něho, ty si ho vyžereš. Jasně, jasně, oni o mě ví! Ano! Jasně, Conqueror musí po mně. Kam čumí ta 95? Na ty tanky, jo, ale ty, co řídím já, vole, maximálně. Ty vole, já se snažím, vole, všechno vyžere mi. A dá si, jedu si po další. To mě smrdlo. To má ještě... Jo, docela jo. Ono tam musí být to STRVčko, nemůže být na jiné části mapy! Já si ze mě prdel. Tak to jdi do hajzlu, ty vole. User entered your channel. Ach jo. Zase mě to spotne. Jo, to mrdám, mrdám, fakt mrdám, tohle nemá co. Víš, co on mi dal? Co si děláš, prdel? To si děláš ze mě prdel, kurva! Já to mi si nedám v životě, ty vole. Jo, já taky dostal Enhanced Vertical Coil Springs, vole. Mrdám, tohle já už s vodkem končím, to nemá cenu, prostě ono je proti mně furt, jenom to se. Jak tohle fakt ne? Ty vole mě, to se... Penetrace. Jasně, jasně, jasně! Ne proti mně. Sýny penetrace. Ne, vole. Jasně, Leviathan po mě vystřelil 10 000 ran, vole. A zas jde po mně. To jenom po mně lítá! Kurva, na mě střelí teď sekundární dělo, tak drž pís. Ano, určitě. A mě, že míří na mě. Penetrace perfecta. Mají targeting you, vole. Jasně. Penetrace perfecta. Jdi do prdele, ty vole. Stupidní hra. Jasně, oni mi zničí věž, ty vole. Teru, vole. Penetrace. No, už to po mě šutí. Zajímavé, to by to dávalo 20 rány, by to dávat za 200. Penetrace perfecta. A pancíř, jenže to by pancíř to nezastavuje, neznižuje damage. Penetrace. No takhle. Aha, tak to já nevím. Penetrace perfecta. Penetrace. A jděte do hajzlu. Kuličko a už secondary gun targeting you, vole. Díky Wargaming, já vím, že mě nenavidíte, ale nemusíte to dělat takhle. Penetrace perfecta. Píčo. Done. Ahoj. Ej, do prdele, to zde jenom po mně. My gun is targeting you, vole, jsem za barákem, ale target... No, já zas drhám, bo po mně jde zas ta piča tupá velká. Opět... Navyhaxovaná. Penetrace perfecta. Dink!
Penetrácio. Penetrácio. To je tak trapný, ty vole, to není možné, jak to je trapný. Ne, prostě on nepřemíří na nikoho jiného, je na mě. Já to nepřeším. Toplo tanku. A, takže zase hraje proti mně. Tam je to taky proti mně všechno. Penetrace. On mi tady bude vidět, ty vole. Ježíš, uhni ty demente! Zas jde po mně jenom. Mind gun. Hej, ty vole! To je tohle normální sakra už! Aby šel furt jen po mně! Je po mně. Bohužel, mě jde traknu a... Dink, pičo. Do kundy! Kurva! Na mě. Penetrácio perfecto. Munice. Amo? Penetrácio perfecto. Aha. Penetrácio perfecto. Zas do té kopy. Bože, ty jsi postižený. No ne po mně. Ježíši! Kurva, zase se Pavole zobyžel. A potřebuju to. Skurvení na skunděna. Sidi penetrazione. Super, já jsem si k tomu lice opravil pasy, vole. Pasy? Tak výborné. No, zase jde po mně, no. To. Taky dobrý. Penetrácio perfecta. Penetrácio. Co to tam předvádělo, vole? Ti neprošla ani jedna. Penetrácio perfecta. Penetrácio. Jo. Tak, teď jsem se rozšel. Já to ne, já nic neříkám. Já jsem tady v okolí 4 tanky, 5 a jenom já to zase schytám. Dobře, report. Tak to teda nevyhak, sorry, pojebání, vole. No, jasně. Já jsem dostal za 1100, ale nesvítil jsem. Jenom jsem tady stál a nesvítil jsem. Krásně. Tak jdou do píči zmrdí skundění. Kurvenci za píčení zamrdání. A zase. Já se snažím, vole. Vole, děláš mi to na schvál. Zas! Zase já s tím slepe!